Všichni se jich těšíme na teplé jaro, ovšem nyní se ještě vrátíme na počátek roku k lednové tříkrálové sbírce. Charita Kopřivnice pořádala v sobotu 15. dubna zábavné odpoledne jako poděkování velkým i malým koledníkům, koordinátorům a všem lidem, kteří se účastnili tříkrálové sbírky v letošním roce. Katolický dům v sobotním odpoledni zaplnilo bezmála 200 dětí a dospělých. Všichni přítomní mohli sledovat vystoupení klauna Pepy, dívčích tanečních skupin, děti si mohli také osobně vyzkoušet žonglování a další cirkusová čísla, nechat si pomalovat obličej a v neposlední řadě vyhrát krásné ceny v bohaté tombole, kde hlavní výhrou byl dort s nápisem K plus M plus B. Akce probíhala později než obvykle, a to z důvodu mnohem lepší možnosti přípravy na tuto velkolepou událost a také skončení jarních prázdnin či postní doby. Do ulice v lednu s pokladničkama vypravilo v 16 spádových obcích a městech celkem 178 koledujících skupinek. Díky snažení koledníků a dobročinnosti lidí se letos podařilo v tříkrálové sbírce vybrat pro naši charitu celkem 1 277 708 korun. Příspěvky z této sbírky jsou určeny na pomoc nemocným, handicapovaným, seniorům, matkám s dětmi v tísni a dalším jinak sociálně potřebným skupinkám lidí z našeho regionu. Blíží se Mezinárodní den tance a v sobotu 29. dubna se opět v Kopřivnickém parku Edvarda Beneše plánuje jeho oslava. Součástí bude také i celostátní tanec, takzvaný flashmob. Pořádající taneční centrum Relax bude učit zájemce z široké veřejnosti již ve čtvrtek 27. dubna od 18 hodin v parku. Poté bude následovat podobné cvičení v pátek ve stejnou dobu v Kulturním domě. V den oslav poté celou choreografii zopakujou od 15 hodin a hromadně zatančí. Oslava bude pokračovat zábavnou taneční štafetou pro účastníky z široké veřejnosti, kdy každý člen štafet obdrží malý dárek na památku a oslavy svátku tance zakončí vystoupení zúčastněných tanečních skupin všech generací.